Nezabiješ. 5. přikázání. Úcta k životu. Každý lidský život je posvátný už od chvíle svého početí až do smrti. My jsme teď v náboženství si četli s dětskama ten úryvek, jak Panna Maria, jak k ní přišel anděl, řekl jí, že má být maminkou Božího syna a ona dala svůj souhlas. A potom v těch dnech se vydala na cestu a přišla k Alžbětě. A jakmile Alžbětu pozdravila, tak Marín pozdrav způsobil v Alžbětě, že byla naplněná Duchem Svatým a Jan Křtitel v jejím bříšku se zatetelil radostí. A Alžběta prorokuje a mluví, říká, jak jsem si zasloužila, že ke mně přišla matka mého Pána. To znamená, ten plod v Maríně těle byl starý několik dní a ona ho nazývá svým pánem. Jo. To znamená, je to někdo, není to něco. Jo. A my jako křesťané jsme přesvědčení, že je potřeba chránit lidský život už od chvíle početí jako člověka. 5. přikázání nám zakazuje zabít člověka, což by odporovalo těžce důstojnosti lidské osoby a svatosti našeho Stvořitele. Výjimkou může být oprávněná obrana sebe nebo druhého, případně obrana obecného dobra. Pokud není možné agresora zastavit jinak, je přípustné ho zastavit i tím, že ho usmrtíme. Ale musí to být přiměřené. Jo, nemůžu prostě na někoho vystřelit, protože mě přes plot krade hrušku. Třeba. Jo, musí ohrožovat můj život a nemám dosažitelnou jinou možnost, jak ho zastavit, nebo život mých dětí, nebo někoho. Obecné dobro třeba. Tak, jak jsem mluvil o počatém životě, že je to už člověk, je potřeba takto k němu přistupovat. Z toho vyplývá, že zabití počatého lidského života je zabití člověka, neboli vražda. A církev zdůrazňuje závažnost tohoto hříchu tím, že za přímý potrat nebo spolupráci na něm dává trest exkomunikace, vyloučení ze společenství církve. Jo? Člověk, který to ví, že to takhle je a dopustí se toho, je tím činem automaticky vyloučený ze společenství církve. Všechny tresty mají ten význam vést k nápravě. Jo? Ne někoho jako ještě víc zdupat nebo tak, ale právě církev tímto zdůrazňuje, že je to velmi vážná věc. Ale člověk, který to neví a dopustí se toho, tak do toho neupadá. Jo? Ale já vám to říkám, abyste to věděli, ne proto, abyste mohli do toho upadnout, ale abyste věděli, že je to velmi vážné téma. I když to tak nemusí vypadat. Samozřejmě prostě jsou těžké situace, mluvili jsme o tom už minule, jo? Kdy je těžké si to miminko nechat. A jsou názory, které panují, že je to prostě nějaký zhluk buněk, že to ještě není člověk. A v naší republice je možné, třeba když je dítěti diagnostikován Downův syndrom až do 6. měsíce, je možné ho vlastně nechat zabít v lůně maminky, že zákony umožňují tyhle věci, proto i obecné povědomí a názory lidí na tuto věc jsou tím ovlivněné. Ale my si to tady říkáme jasně. Prostě i to, když ta žena je v kdo ví jak těžké situaci, není to fér vůči tomu dítěti, aby kvůli tomu přišlo o život. Ono za to nemůže. Jo? Nedává nám to právo ho usmrtit. A taky jsem zmiňoval ten postabortivní syndrom, že ženy, které se toho dopustily, se tím většinou trápí, protože když si to uvědomí, že udělali takový čin, který je vlastně proti jejich mateřství, tak to je něco proti jejich identitě, proti jejich ženství. Ale Bůh, Ježíš, vzal na sebe všechny lidské hříchy. Není žádný hřích, který by Bůh neodpustil, když ho litujeme, když za ním přijdeme. A při vašem křtu
nebo kdo už jste byli pokřtěni a zase jste udělali hříchy, což se nám stává. Při svaté zpovědi Bůh vám dá odpuštění všeho. A když přijdete za knězem, i kdybyste se dopustili hříchu, za který je trest exkomunikace, on z vás může sejmout tu exkomunikaci a dá vám rozřešení. Pokud to nebude útok na papeže, to myslím je vyhrazeno papeži. Nebo jsou nějaké jakoby takové, ale tohleto. Prostě Bůh je milosrdný a vždycky dává novou šanci a Boží láska uzdravuje. Když půjdeme dál, tak naopak zase na konci života také není dovolené člověka zabít přímým zásahem. Eutanázie je taky vražda. Sebevražda je také nedovolená. Jo, ani sám sebe člověk nemá právo usmrtit. Tak já to ještě dokončím, potom dám prostor na otázky. No? Potom v katechismu katolické církve se mluví také o pohoršení. To je vlastně řecké slovo skandalon, skandál. To je, když někdo dělá něco, co je považováno za špatné a naraz se zdá, no tak asi se to teda jako dá, asi se to může, asi to není tak špatné. Jakože já svým jednáním vedu druhé k hříchu, svým špatným příkladem. A pohoršení může být i z mé strany těžký hřích, pokud já vědomě uvádím druhé do těžkého hříchu špatným příkladem. Takže jim vlastně ubližuji na jejich duši. Dál proti 5. přikázání je jakékoliv jednání, které druhému ubírá život, jako chuť do života, jo? Jakýkoliv posměch, šikana, takový zlý, agresivní hněv, zlá slova, necitlivá kritika. Jo? Máme vůči druhým a o nich mluvit vždycky slova života, slova povzbuzení, slova ujištění, pochvaly, jo? To, co pozvedá, to, co dodává chuť do života, a ne naopak. Tak, válka. Válce je potřeba se vyhnout všemi rozumnými způsoby. Ale i když k válce dojde, tak i během těch ozbrojených konfliktů stále platí morální zákon. Jo? Není možné všecko. Známe i ten termín válečné zločiny. Jo? Že lidé po válce jsou souzeni za to, jakým způsobem jednali. Pokud jednali nemorálně, i když třeba tím jenom plnili příkazy. Nebyla to z jejich strany legitimní obrana. Dopouštili se nějakého mučení a podobně. Není to dovolené. Nějaké zbraně, určité typy zbraní jsou nemorální. Tak, máme pečovat o zdraví, fyzické i psychické, svoje i druhých. Máme mít úctu k tělu, svému i druhých, nemáme ho poškozovat. Otázkou takovou ne úplně jasnou, ale možná je dobře se nad ní zamýšlet, je tetování, plastické operace. Jo. Jaký přístup k tělu se jakoby skrývá v mé motivaci. Jo. Jsou věci, které sami o sobě nemusí být špatné, ale pokud by to znamenalo, nejsem se sebou spokojený, neumím se takhle mít rád, potřebuji se nějak předělat, abych se uměl mít rád, tak to není úplně v pořádku. A to řešení většinou nebývá právě v tom, že se nechám někde nějak upravit, jo? Ale v tom postoji, abych pochopil, že mám hodnotu takový, jaký jsem, můžu se mít rád. Tak, jsou takové názory, že tetování je hřích. V Bibli ve Starém zákoně se něco o tom píše, že se to jako nemá dělat. Ale zase jiné názory to vysvětlují tak, že to byly nějaké prostě takové symboly třeba jiných bohů nebo nějaké kultovní prostě zářezy do těla a podobně. Známe spoustu křesťanů, kteří mají nějaké křesťanské prostě tetování na svém těle a evidentně
Pán Bůh jim žehná, dělají spoustu božího díla. Občas vám posílám taky, nebo nevím, jestli jsem vám posílal nějaké taková ta shorts o tom, jak někdo na ulici prostě někoho osloví, pomodlí se za něho, on je na místě uzdravený. Ve jménu Ježíše Krista, takový lidé, kteří evangelizují takhle a často jsou tetovaní, takže bych to bral trochu s rezervou, ale určitě bych upozornil na to, když necháte někoho zasahovat do svého těla, tak si ho nějak pouštíte pod kůži, vlastně i doslova, jo? Ale dáváte mu nějaký vliv na sebe a pokud je to člověk, který se věnuje nějakému okultismu nebo je napojený na nějaké jiné duchovní síly, může vás to ovlivnit, jo? Může to přejít na vás nějakým způsobem, takže dávejte si na to pozor. Tak, úcta k mrtvým. Máme naději na vzkříšení, jak jsem říkal, tělo je důležité, Ježíš nás zachránil svým tělem, za nás obětovaným. Pohřbíváme mrtvé, je to skutek milosrdenství, že prostě se s nimi důstojně rozloučíme, uložíme je do země. Kremace, spálení, spopelnění člověka, původně vznikla jako protest proti křesťanské víře, proti víře ve vzkříšení mrtvých. Nebo aspoň v naší západní civilizaci. Jo? I v době první republiky se to u nás zavádělo jako protest proti křesťanskému přesvědčení a vzkříšení těla. A ten protest je problém, ale kremace sama o sobě není problém. Jo? Pokud prostě máme k tomu nějaké důvody, že se rozhodneme nechat se spopelnit nebo někoho, ale věříme, že Bůh dokáže i z toho popela to tělo obnovit, když dokázal stvořit svět z ničeho, no, nebo i když bude tělo rozpadlé v zemi, tak taky to nebude pro Boha o moc snazší, že jo? Prostě, nebo když ho něco sežere, toho člověka, to se může stát. Takže prostě Bůh vzkřísí naše těla, jo? Já osobně mám radši pohřbívání do země, protože tam je i ta symbolika toho, že pokládáme to tělo do země jako semínko, které má potom vstát zase k tomu životu. Pán Ježíš byl takhle pochovaný, i když to bylo do jeskyně, tak prostě každopádně s úctou a s vírou. Pitva je možná z oprávněných důvodů. Darování orgánů je možné a může být i záslužné. Tak, ochrana přírody, úcta ke všemu živému taky má svoji důležitost. Zvířata můžeme jíst, ale máme se k nim chovat šetrně a ohleduplně. Ekologie a péče o planetu je naší povinností z úcty ke stvořiteli a všemu stvoření a taky z důvodu spravedlnosti a lásky vůči dalším generacím. Tak, prostor pro dotazy. Takže otázka je potrat v případě, kdy žena čeká dítě a tím těhotenstvím je ohrožen její život. Můžou být různé situace. Jo? Mluvili jsme o tom mimoděložním těhotenství ve vejcovodu, jak je možné to morálně řešit vynětím té části vejcovodu, kdy druhotný, předpokládaný, ale ne přímo chtěný účinek je uhynutí toho plodu, ale vlastně ten samotný zásah lékařský není zabití toho člověka, toho plodu. Jo? A to je z morálního hlediska rozdíl. Same vydrž. Je to rozdíl. Jo? Já můžu nechat někoho zemřít, pokud není možné mu poskytnout a není povinné mu poskytnout nějakou péči, která by ho zachránila nebo udržovala v nějakém vegetativním stavu do nekonečna. Je možné za určitých okolností odpojit člověka od přístrojů, který prostě už není jako k životu, ale není možné přímým zásahem ho usmrtit. A můžou být různé situace toho ohrožujícího těhotenství. Jo, byla třeba Gianna Beretta Molla, italská lékařka, která čekala dítě a onemocněla rakovinou. A byla před volbou, jestli se nechat nějak ozařovat nebo nějak léčit, tak, že by to působilo, že by to ten plod, to dítě by to nepřežilo. A to by bylo morálně přípustné. My prostě léčíme tu ženu, děláme to, co, jakože snažíme se působit na tu rakovinu, abychom ji zničili. A to, že to dítě to nepřežije, pokud prostě není jiný způsob, jak zachránit tu ženu, to je prostě druhotný účinek té léčby. Není to zásah, kterým to dítě zabijeme.
Ale ona se rozhodla jinak. Jo? Mohla se rozhodnout nechat se léčit, ale ona se rozhodla se neléčit, aby to dítě neohrozila. A donosila ho, porodila ho a myslím si, že potom zemřela zanedlouho. Nevím, jak ještě dlouho žila, ale je svatá, je prohlášena za svatou. Je takovou patronkou vlastně těhotných žen a dětí před porodem. Italská lékařka. Není možné, abychom zachránili tu ženu, přímo to dítě v jejím těle zabít. Ale nenapadá mi teďka konkrétní třeba situace, která by to vyžadovala, ano? Dobrá zpráva, co jsme teď slyšeli od Adélky. Já tady tu informaci o této jakoby sporné situaci toho mimoděložního těhotenství ve vejcovodu mám už roky starou, nebo z doby, kdy jsem studoval. Takže nyní bohu díky a díky rozumným, šikovným lidem věda pokročila. Adélka říká, že je možné lékařsky provést transfer z toho embrya, které se zachytilo ve vejcovodu tím, že se nařízne vejcovod, přenese se do dělohy to embryo, případně i z jiné části těla ženy, kde se uchytilo a nemá tam být. Takže je dobře o tom vědět a o to požádat. Děkujeme. Ano? Další otázka byla, když to dítě přímo ohrožuje maminku, protože by nebyla schopná ho porodit například, aniž by u toho bylo riziko velké její smrti, tak Adélka přišla s lepším řešením, než mít dilema, jestli zabít to dítě nebo riskovat, jestli žena přežije porod, že je možné udělat císařský řez už v poměrně raném stádiu toho těhotenství a miminko se pokusit zachránit, dopěstovat vlastně v tom inkubátoru a nejmenší miminko, které u nás přežilo, takové mělo 200 gramů v té chvíli, když bylo vyňato z těla matky a podařilo se ho zachránit. Tak děkujeme. Kéž by takové situace jakoby moc nenastávaly, ale jsou určitě situace, jakoby otázky morálky, které třeba pro mě by byly nejasné, nevěděl bych a zeptal bych se někoho, kdo víc to zkoumá do větších nuancí, do větších detailů. Jo. A tím bych se snažil potom řídit. Jsou situace, které vyžadují od nás hrdinství, jo. Abychom se nedopustili hříchu. A to je třeba i situace vlastně jako zapřít víru, anebo se k ní přiznat, když nám někdo vyhrožuje. Jo. A od začátku vlastně křesťanských dějin to bylo považováno za naši povinnost. Jo. Jako nezapřít Krista, radši položit život, než se ho vzdát. I když na druhou stranu byli i takoví, kteří jako to nezvládli, kteří v dobách pronásledování couvli a potom zase se řešilo, jak je přijímat zpátky do církve nebo ne, když to pronásledování ustalo. Jo, a teď spoustu křesťanů bylo zmrzačených z doby pronásledování, nebo mnoho jich jako už tady nebylo, protože byli popraveni. A teď se mezi nás vracejí ti, kteří vlastně se víry vzdali v té době, aby si zachovali jako třeba svoji třeba jenom pozici, anebo i život. Tak byly na to různé postoje, ale převážil v církvi ten, jako, že ano, přijímat prostě. Bůh je milosrdný, dává novou šanci, ať konají pokání a přijdou zpátky. Takže dvojotázka, ta první pro mě asi opravdu jednodušší, nebo ta druhá, ale pro mě jednodušší byla, když děťátko, které se má narodit, nebo s velkou pravděpodobností má nějaké postižení, třeba Downův syndrom, nebo i nějaký stav, který ho odkáže, který prostě, díky kterému bude mít život vlastně jako velmi nekvalitní, bude muset mít být na nějakých přístrojích, nebo ležet, nebo tak prostě, že to nebude plnohodnotný život. Jestli není lepší ho ještě před narozením usmrtit, tak ne, jako z hlediska morálky toho, co je správné, co před Bohem máme právo nebo povinnost udělat, ne, není to nemáme právo to udělat, jo.
Nemáme právo toho dítě zabít před porodem, tak jako ho nemáme právo zabít po porodu, nebo v 15 letech, nebo ve 20, ani když o to žádá. Jo, nemáme na to právo. A ta otázka předtím, když by to těhotenství ohrožovalo jak maminku, tak miminko, nebo ten porod, nebo to těhotenství. No prostě ne, nemůžeme jako udělat, máme hledat jiné řešení, jo? Prostě třeba císařským řezem nějak to miminko odebrat včas, takže tím ohrozíme víc to dítě, protože ono je ještě slabé, že ono bude jakoby v víc kritickém stavu a bude mít menší šanci na přežití než ta maminka, jo, protože má málo gramů, je málo vyvinuté. Pokusíme se ho zachránit v inkubátoru, ale kdybychom ho nechali déle v těle matky, tak by ona to s velkou pravděpodobností nepřežila. Takže prostě vyjmeme raději to dítě a budeme se ho pokoušet zachránit, ale nemůžeme prostě udělat zásah, kterým ho usmrtíme. Jo, jsou činy, které z morálního hlediska nejsou nikdy, jako nemůžou být nikdy dobré. Nemůžou nastat takové okolnosti, které by z toho udělali jako přijatelný čin. Například přímé zabití nevinného člověka. Ať už je narozený nebo ještě nenarozený. Neexistuje okolnost, která by nám to dovolila. Ta věc, kterou Adelka říká, že jednak jako ty situace, o kterých mluvíme, jsou opravdu extrémní a málo kdy k ním dochází. Jo. Podobně jako dřív, co se týká taky 5. přikázání, a to jsem si teď vzpomněl, na to, úplně bych na to zapomněl, dřív dlouhá prostě staletí, nebo tradičně katolická církev zastávala názor, že trest smrti je v určitých extrémních situacích přípustný. Když není možné toho člověka nějak jinak, jako prostě spacifikovat, jo, nebo, ale v dnešní době, kdy máme takové možnosti prostě té vazby, nebo jo, chránit společnost před tím člověkem a snažit se nějak napomáhat jeho možné nápravě, tak vlastně papež František nechal přepsat článek 2267 Katechismu katolické církve, který o této otázce pojednával a závěr, který tam teďka je napsaný, že trest smrti je nepřípustný. Jo. Takže jsou prostě situace, ke kterým vlastně de facto už nenastává. Adelka tady říká, že takové situace, kdyby ta žena byla tak ohrožená na životě, že bychom museli jako to dítě zabít, tak vlastně nenastávají, jo? Abychom ji zachránili. Nebo je to tak? Dopověděl, že lékaři často na to tlačí, na ten potrat. Jo? Dneska opravdu jak na běžícím páse, když je sebe menší podezření, že by možná mohlo být to dítě nějak neúplně zdravý, tak nabádají k potratu. Oni za to taky mají peníze. A často i ta diagnóza, když se potvrdí, jako v uvozovkách potvrdí, že to bude Downův syndrom, bude postižený, tak se nenaplní. V mnoha procentech, i dneska. Jo. A jsou určitá prenatální vyšetření, která jsou doporučována, ale nejsou potřeba dělat, protože jsou právě dělána jenom za tím účelem, aby ty rodiče věděli, jestli náhodou to miminko by nemohlo mít Downův syndrom nebo něco. A oni potom jsou ve stresu a lékaři tlačí do toho potratu. Jo. Věci, v kterých my jako křesťané musíme jít proti proudu, protože ten proud jde proti morálce. A je potřeba mít v tom jasno, že prostě potrat nikdy. Takže ta vyšetření, která mě mají případně doporučit potrat, to vůbec není potřeba podstupovat. Jo. Samozřejmě potom nějaká v tom vyšším stádiu těhotenství vyšetření, která ukážou, že to děťátko má nějakou třeba srdeční vadu nebo nějaké těžkosti, že bude potřeba po porodu ho hnedka
mu poskytnout první pomoc, nebo aby se na to připravili ti lékaři, tak to dává smysl. Jo. Ale ne ta vyšetření raná, která mají určit nějakou pravděpodobnost, menší nebo větší, že by možná mohlo být postižené to dítě, a pak ať si ho včas nechají teda ty rodiče jako vzít. Jo. Tak, a taky, tak prostě už to nebudu asi rozebírat. Prostě buďme ochránci života. Mnoho lidí, o kterých bylo předpovídáno lékaři, že budou postižení, že to nebude slučitelné se životem. Mám někoho takového blízkého v rodině a je úplně v pořádku. Velmi inteligentní, dobrý člověk. A každopádně i třeba ti lidé s tím Downovým syndromem, jo, kdo někoho takového znáte, tak víte, že to je člověk, který prostě třeba nebude vynálezce, ale přináší takovou radost. Jo, takovou prostě tu dětskou, tu blízkost, to, co právě často v té rodině chybí. V té rodině zaměřené na výkon, kde se všechno počítá, na známky, na peníze, tak naraz tam udělá čáru přes rozpočet, která tu rodinu třeba zachrání úplně, protože se naučí žít jako lidi. Díky tomuhle člověku. Takže každý má stejnou hodnotu. Každý. Jo. A to je pro nás strašně důležité, jako si připomínat. A ti postižení lidé nám to často připomínají. Jo, naše hodnota není nějak jako závislá nebo spojená s tím, kolik toho umíme, jak jsme šikovní, jak jsme bystří, jak jsme silní, jak jsme rychlí, ale prostě vyplývá z toho, že jsme lidi. Jsme Boží děti. Nikdy nebudeš lepší ani horší než někdo jiný. To je dobrá zpráva.